Dobré odpoledne, vážení přátelé. Vítám vás při pondělním pravidelném pořadu nad dopisy posluchačů s interakcí. Dnes opět ve velmi časném termínu a to z toho důvodu, že můj večerní host, pan Marek Obertel, velitel, velitel Národní domobrany, neměl jiný termín, čas takže se to muselo udělat tak, jako to je teď. Mám pro vás dvě závažné informace z minulého týdne nebo z průběhu tohoto týdne, co jsme se slyšeli naposledy. V první řadě jste se mi někteří z vás ozvali, že jak je to tedy s příčový 15. srpna? Objevilo se na stránkách, na stránkách, na webových stránkách Trikolory z Prahy, že pořádá tento sraz vlastenců Trikolora. Bylo tam otázka, já jsem to viděl potom, poslali jste mi to i a Martin Dukát mi to poslal stažené, jako pořadatel tam je Trikolora Praha, příznivci Trikolory Praha. Je to prosím vás leš, leš. Jako věž. Já jsem okamžitě, protože jsem ztratil, bohužel z loňského roku, telefon na majitelku zámečku, paní doktorku Alici Tomkovou, tak jsem okamžitě volal jednomu z hlavních pořadatelů této akce, Petru Hamplovi, a ptal jsem se ho, kdo je vlastně pořadatelem této akce. Protože tato akce, pokud já vím, v loňském roce nebyla pořádána žádnou politickou stranou, ale skupinou lidí, kteří mají starost o naši republiku, o naši vlast, tedy vlastenci. Petr Hampl mi zcela jasně řekl, že to je lež. Pořadatelem je pouze a jenom paní Alice Tomková a její pomocníci. Mimo jiné se na tom podílel šéf asociace nezávislých, nezávislých médií a bývalý policejní ředitel pan Stanislav Novotný, taky bývá u nás hostem. Pořadatelem nebo pomocníkem je velmi významným Petr Hampl, Dokonce se na tom podílel organizačně i Petr Žantovský a žádná trikolora není pořadatelem tohoto, této akce. Tady aspoň vidíme, jakým směrem i trikolora jde. Přesně směrem Andreje Babiše a Ano. Přivlastňují si akce, prezentují si úspěšné akce jako svou zásluhu, aniž by na tom měli jenom sebe menší vliv. Není tomu pravda. Pravda je, že tam byl pozvaný pan Václav Klaus Mladší, který by tam měl také mít referát. Ještě několik podrobností jsem se dozvěděl. Vzhledem k tomu, že v loňském roce tam byla celá řada osobností z našeho politického a alternativního života, která neměla vlastní referáty, takže tentokrát se pořadatelé, tedy paní doktorka Tomková, Petr Hampl a další, rozhodli, že i přesto, že tam pozvou všechny tyto osobnosti, Dostanou prostor k referátu ti, kteří tam v loni nehovořili a byli tam. A tak se tam objeví právě Václav Klaus, který tam nebyl. Samozřejmě, že tam nebyl. Na druhou stranu tam nebyl ani bývalý místopředseda Josef Skála, který by tam měl mít svůj referát. Dále by tam měl promluvit, nevím, nevím kdo teď, už těch jmen, když mi to Petr Hampl po telefonu říkal, tak jsem si je nezapsal, to se ani nedalo. Ale budou tam pozvaní i ti, co tam hovořili v loňském roce, protože celý tento, tato akce je plánovaná trošičku jinak. Je to pravdou, že tam budou mít určité osobnosti své referáty, ale zároveň je účelem tohoto setkání vlastenců a napříč spektrem. Jsou tam na jedné straně jsou tam lidé, kteří podporují například výstavbu Mariánského sloupu, jsou tam lidé, kteří proti tomu bojují, ale oba dva tyto tábory zároveň chtějí pomáhat naší republice a chtějí, aby naše republika přestala být kolonii Evropské unie a Německa. To znamená, celé široké spektrum názorové by se tam mělo objevit. A právě tyto lidé, tyto osobnosti, kteří tam byli pozváni, tak budou moci hovořit, říkal Petr Hampel, měly by se utvořit hloučky, měl by tam být pan Martin Koller, Udělá se u něj určitě hlouček. Měl by tam být Jiří Kobza, který by měl mít referát. Tak se, pak by se tam udělali hloučky, dejme tomu, s Markem Obrtelem, který tam dokonce také má mít referát. A, takže takhle to je plánované. Ale v zásadě není pravda, není pravda, že se na, na organizaci tohoto příčovského druhého setkání Jakýmkoliv způsobem podílela trikolora. Trikolora samozřejmě lže a přisvojuje si zásluhy na něčem, což jde naprosto mimo ní. A mně se to nelíbí. <těk> tak, a teď jsme u další věci, která se objevila dneska. Neříká se mi to dobře. Protože, jak známo, my, Svobodné rádio, jsme mediálním partnerem SPD, Tomia a Okamory. Dneska už to není Tomia a Okamory, je to jenom SPD. Protože to je jediná vlastenecká strana s vlasteneckým programem, která se pere za lidi sečí síly stačí. A před časem, před nějakým časem, se na Aeronetu, který se do SPD strefuje, jak je to jenom možné, tak se objevila informace od pana VK, že SPD opouští mladá poslankyně z ústeckého kraje Tereza Hyďhová a přechází do Trikolory. Tehdy jsem o tom hovořil s Tomem Okamurou, přečetl jsem i oficiální vyjádření Terezy Hyďhové, která to popírala a dokonce tam říkala, že byla zvolena za program SPD a tomu chce zůstat věrná. Dnes oznámila tatáž mladá žena, že přechází z SPD do trikolory. A já se nestačím divit. Chápal bych a chápal jsem, postoj Jaroslava Foldiny, protože on prosazoval v ČSSD neprosaditelné, tedy to, co prosazuje ve velké části právě SPD a je logické, že přešel po tom podchodu z ČSSD do jejich klubu. Ale odejít od strany, za kterou jsem byl zvolen a prosazoval jsem Aspoň já to tak cítím, prosazoval bych program vystoupení z Evropské unie, zbavení se v podstatě všeho svinstva, která, které nám Evropská unie nařizuje. Program, který se snaží obnovit suverenitu České republiky, Českého státu, abychom přestali být pouhou kolonií a to toho nejhoršího ražení kolonií čtvrté německé říše. A docent Radim Valenčík dokonce označil programový bod důchodové reformy SPD jako naprosto nejlepší v celé, z celého spektra politických stran, které tady u nás jsou, stejně tak jako sociální program. A Najednou poslankyně odchází do strany, která je na pravém opačném pólu tohoto politického spektra. Trikolora vůbec není stranou, která by byla pro lidi. Vždyť tam jsou v čele dva klauzové, a ty vždycky, a máme to zažité my, kteří si to pamatujeme a chceme pamatovat, z ODS. Že to byla elitářská strana, strana pro elity. A myslet si, že Václav Klaus mladší je lidumil, tak to je naprosto scestné myšlení. Vypovídá o tom sám Václav Klaus ve svých prohlášeních. On je proti minimálním mzdě, protože to by si měla řídit neviditelná ruka trhu, jak říkali ho tatínek. Co by to znamenalo? Znamenalo by to, že by i ti čeští pracovníci, kteří pracují za minimální mzdu, byli vyhazováni, protože by se najímali pracovníci z ciziny, kteří by tu minimální mzdu nedostávali. Takhle to je obtížné. A neplatili se za ně daně. Václav Klaus je proti našemu vystoupení z Evropské unie. Tvrdí, a teď ho budu citovat doslova, je dětinské si myslet, že bychom mohli existovat bez Unie. Já si myslím, že je dětinské a vlastizrádné prohlašovat, že bychom nemohli bez Evropské Unie existovat. Měl jsem tady několik ekonomů, kteří tvrdí, že by se nestalo vůbec nic, ale to nechám na nich. Dále si nedokáže představit Václav Klaus, a hlasoval by v parlamentu o zrušení přímé volby prezidenta. A opět by to dal do rukou z korumpovaných politiků, větší, větší, části z korumpovaných politiků do parlamentu, tedy sněmovny a senátu. No samozřejmě, protože musíme si uvědomit jednu věc. Celá tato strana vznikla ze dvou důvodů. Za prvé, aby Václav Klaus nebyl, nebyl nucen poslouchat příkazy šíleného Petra Fialy podle stranické disciplíny, ale dělat si, co uzná za vhodné ve vlastní straně. A ta druhá příčina vzniku trikolory je pomaloučku, polehoučku přiblížovat český národ k tomu, že by pan otec Václav Klaus starší opět zasedl O deseti letech na prezidentský trůn. Jakým byl prezidentem, to jsme viděli hlavně v jeho konci, kdy omilosnil ty největší tuneláře, například systém. To, co dělal Václav Klaus jako minister financí a premiér, si mnozí z vás, našich posluchačů, velmi dobře pamatujete. Rozkradení republiky. Podle ekonomů už zesnulého, eh, Pana Ješka, byl to ministr privatizace, tak ten, když už byl z politiky, prohlásil, že se rozpustilo 2 až 2,5 bilionů korun, který byl v majetku státu, česky řečeno, rozkradlo. A tito lidé si založili stranu, aby opět mohli se dostávat, k tomu rozhodujícímu koritu já se domnívám že jenom člověk který čel do politiky kvůli pašalíkům a nikoli kvůli ideje a nikoli kvůli kvůli zapálení a vlastenectví tak dokáže z jediné strany hájící pracující lidi do strany která pracujícími lidmi zcela evidentně pohrdá a to je případ paní Terezy Hiťhové. A já musím jenom říct, že okamžitě, jak jsem se to dozvěděl, tak jsem si vzpomněl na ten aeronet a pana VK, který to říkal už před časem. A jenom mě tak napadlo. Zdali už paní Hiťová, to panu VK nějakým způsobem neřekla, a čekala jenom na vhodnější příležitost. A teď bych se rád obrátil na všechny naše posluchače z Ústeckého kraje. Jestli máte někdo spojení na vedení SPD Ústeckého kraje, napište mi ho na mail nebo na SMS. -ku. Já bych se rád s někým z vedení Ústeckého kraje tady v rádiu pobavil, protože by mě zajímalo, co je zatím, co je v pozadí. Já si samozřejmě protože jsem se to rozvěděl dnes, tak samozřejmě hned zítra se po ty kontakty na vedení Ústeckého kraje obrátím na vedení SPD, ale přesto bych vás poprosil o spolupráci. Zároveň bych rád si o tomto s paní Hyďhovou popovídal. Z konců, když se to stalo s panem poslancem Volným, tak jsem mu dal taky prostor u nás vysvětlit, proč ho k tomu vedlo. A tak bych rád s paní poslankyní Hyďhovou tady v rádiu hovořil. A protože na ní mám telefon, tak teď si beru sluchátka a zavolám ji přímo v tomto pořadu a doufám, že mi ten telefon veme. Upozorňuji, že jsem Zatím s paní Hyťhovou nemluvil, protože jsem to nevěděl, dozvěděl jsem se to až před vysíláním. Takže se podíváme, stali nám telefon sebere, zvedne. Tak vytáčíme. Je, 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 pět. Tak a voláme. Jak slyšíte, telefon vyzvání. Necháme to zvonit ještě chvilku. A nic. A nic. Takže toho necháme. Paní Hidjová to nezvedne. A já, bych, já jsem se nechtěl s paní Hidjovou bavit dnes o tom problému. Tomu jsem chtěl věnovat celý pořád. A budu se o to snažit, samozřejmě. Já jsem se chtěl jenom paní Hidhovou teď tady před vámi domluvit na termínu, který by jí vyhovoval, pokud by chtěla k nám u nás v rádiu vystoupit. Nicméně, jak vidíte, telefon vyzváněl marně. Takže se o to budu pokoušet i v příštích dnech a jsem zvědavý, jestli se mi podaří paní Hidhovou dovolat. A jestli se mi opravdu bude chtít do pořadu přihlásit, abych se vám přiznal, tak já se obávám, že nebude chtít ve svobodném rádiu vystoupit, protože si moc dobře uvědomuje, že bych se jí ptal asi na velmi nepříjemné věci. Nicméně, nicméně to budu zkoušet. Celý tento týden. Každý den budu paní Hidžové volat a budu se snažit se s ní domluvit. Takže to by byly jenom eh, tyto dvě věci, kterými jsem vás chtěl seznámit. Eh, s, takže ještě se vrátím k těm příčovům. Samozřejmě, že eh, bych měl osobně problém, kdyby po, příčovy pořádalo. Eh, Trikolora, abych jim dělal v rádiu s přímým přenosem e, reklamu. Nicméně jeden z pořadatelů nebo spolupořadatelů, který zajišťoval e, policejní tomu, ochranu nebo policejní dohled nad tou akcí, pán bývalý policejní ředitel Stanislav Novotní, tak se obává. Obává velmi. Že se na místo diskuze v příčovech o věcných otázkách stane z toho v autorství některých hostí pozvaných předvolební míting. A jestliže tam někdo z vás, a já věřím, že hodně z vás, našich posluchačů, tam bylo a bude i 15. srpna, tak jestliže si uví, uv, vzpomíná, tak i v loni tam byl poslanec Jiří Kobza, mluvil k věci a vůbec, naprosto vůbec, nehovořil o SPD, nedělal tam vůbec žádnou propagaci. A toho, z tohoto má pan Novotný obavy a já taky, abych se vám přiznal. Takže uvidíme, jak to tam dopadne. A... Každopádně se domnívám, že stojí za to se tam dostavit. A jsem velice rád, že mi Petr Hampl potvrdil to, co jsem si myslel, že trikolora na pořádání této akce nemá vůbec žádný podíl a na svých stránkách příznivci pri trikolory Praha, kde se ováděli jako pořadatel lžou. Takže asi takhle. Tak teď zap, mám zapnutý telefon, můžeme si uh, povídat vaš, s, vaše názory, uh, dotazy, příspěvky, protože máme jenom čas do půl uh, sedmé. Já se potom budu muset spojit s panem Markem Obertelem, tak toho využijte. A uh, jo, tady mám ještě jednu věc. Takže v první řadě. Tady přečtu sms která mi přišla už do tohoto pořadu. Dneska máme, ano, je to dnešní Dobrý den, pane Vladimíre, poslouchám vaše pořady ze záznamu. Myslím, že výborným prezidentským kandidátem by byl Jan Keller. Díky za bezvadné pořady a přeji vám zdraví a vítejte, píše Jaromír. O panu profesoru Janu Kellerovi tady hovořil jako o jeho eventuálním návrhu nebo představě, že by to byl dobrý prezident, právě, právě Petr Hampl. A já jsem s panem Janem Kolerem rád chtěl udělat pořád. A pan Petr Hampl si líbil, že mu zavolá, zavolal. A právě když jsem s ním včera hovořil, tak jsem se dozvěděl, že pan profesor Keller nemá rád, Přímé pořady nepřipravené, že spíš je na, té, na to psaní a na přednášky. Takže mu Petr Hampl poskytl můj mail a doufám, že se mi pan Keller ozve, ale vzhledem k tomu, že máme stanovený scénář pořadu, kdy v první řadě může být přednáška, například. Na Jaroslav Foldina v první, ře, v první části pořadu si vystačil sám, Já jsme se domluvili na tématech a on si je sám rozváděl. Tak ve druhé části pořadu už jsou to dotazy, kde se musí reagovat na ty dotazy. A tak se obávám, že tohleto se nebude panu profesoru Kellerovi líbit. Tak ještě jsem chtěl jednu věc, ale zapomněl jsem na to, co jsem to chtěl říct nevím teďka. Takže vážení, prosím vás, pokud máte nějaké dotazy nebo chcete zavolat, je to vaše, je to pořád pro vás a s vámi. Jo, já už jsem si vzpomněl. Dostal jsem taky dopis, e, do, mail, já tomu říkám dopis, ale byl to mail, kde se mě jeden e, náš posluchač, ale nikdy mi nepsal, tak nevím, jestli je to náš posluchač, nebo jestli je to troll, nebo elf, nebo jak se tomu nedává, psal, proč jsem nenechal hovořit pana Otomana Zlínského. Protože pan Otoman Zlínský se snaží rozeštvat svobodné rádio a hosty. Snaží se je nachytat na švestka. Já jsem tady minulý pondělí, minulé pondělí, jasně vysvětloval i z časy, kdy jsem volal panu Foldinovi, ten neuskutečený termín pořadu. Vysvětloval jsem, jak to bylo, že jsme si zavolali, domluvili se a řekl jsem, tak, jak to bylo, popravdě a nehodláme řešit tyto interní záležitosti veřejně jenom proto, že panu Zlínskému by se to líbilo. Takže já zase nejsem ten, který by okamžitě pana Zlínského zablokoval, že by se nedovolal. Ale pokud bude, a to je ještě jedna věc. Každý z našich posluchačů, ať příznivců nebo odpůrců, má možnost a právo zavolat. My to nerozhodujeme. My neděláme to, co se dělá v jiných médiích, že to jde a demu. Technicky bychom to klidně mohli udělat, že by to šlo přes jiné studio, ty telefonáty, tam by se museli ty otázky říct by cenzurovali by se a jenom ty správné by se poslali do vysílání. To my zásadně neděláme, ale to se děje, prosím. A neděje se to jenom v mainstreamových televizích, třeba v české televizi, ale i v diskuzních pořadech třeba na Nově a tak dále, nebo na Soukupově, Barandově, to se taky děje. A děje se to ale i v alter alternativních rádiích, tato, tato diskuze. A vy jste to mohli sledovat, když naši posluchači, kteří volají také do jiných rádí, tak píše, jestli je ve vysílání. U nás je vždycky ve vysílání. A každý, jak náš příznivec, tak elf, nebo troll, nebo náš odpůrce, má právo zavolat. Nikdo mu to právo nebere. Ale stejně svobodnou volbu máme i my na druhé straně toho drátu. Jsou lidé, se kterými se prostě bavit nechci. Nebavím se s takovými lidmi v osobním životě a nevím, proč bych se s nimi měl bavit po rádiu. Moje povinnost není poslouchat idioty. A není moje povinnost, už vůbec nepovinnost, protože jsme soukromý podnik, tak nejsme povinni si nechávat úmyslně rozbíjet pořady. Já vám řeknu, jak by to vypadalo. Ten člověk, když zavolal, tak by se začalo diskutovat dlouho a bylo by tam až do konce pořadu, do konce času na ten pořad, tak by tam byla jenom dohadování a hádky s těmito lidmi. Takže z tohoto důvodu se s takovými lidmi bavit nebudu. Když stá jasný dotaz, krátký i nepříjemný, například Lubor Pešek se ptal pana Foldiny, proč hlasoval proti to svolání té mimořádné schůze, tož byl ještě v ČSSD. Krásný, krátký dotaz, naprosto v pořádku, pan Foldina uznal chybu a bylo to. Ale tady se nejedná o krátký, jasný dotaz, tady se jedná o rozbití pořadu a o diskuzi a o kecání kolem a kolem a jsou to lidé, kteří mají buď za úkol, anebo jsou nějak vnitřně puzeni, k tomu, aby ty pořady změnili na diskuzní, diskuzi v rádiu s jedním člověkem, s jedním posluchačem. A to já, a vy, co posloucháte Sobodný rádio delší dobu, tak víte, že já to vůbec nepřipouštím od samého začátku. Tak teď je mu telefoná. Dobré odpoledne, slyšíme se. Dobrý, dobré odpoledne, pane Kapole, tady je Jana z Nejtku. Já vás zdravím a zdravím vaše posluchače. A chci jenom říct, že posledně jste zmiňoval, jako kdo by se vám líbil jako prezident, tak pan, teď mi vypadlo jméno. Skálu. Ano, ano. Ne, chci jenom k tomuto jménu říct, že byste se možná divil, kolik lidí ho zná a kolik lidí ho má rádo já si myslím, že pan Skála vůbec není bez šance a rozhodně by se mi líbil víc než ten pan Jan Keller, Keller protože on je trošičku Zabydlený v Evropské unii je takovej nemá, neslaný. Já mám takový pocit, to je jenom pocit, protože to se, já si ani nepamatuju, kdy mě vždycky něco nadzvedlo, ale to je člověk obojaký, jinak mluví, jinak koná. A ono mu to možná doposavat vycházelo, ale jako prezidenta bych ho rozhodně nechtěla. To teda se vší plávou pana skálu. Jo, a říkám, pan skála vůbec není bez šance. Moc lidí ho zná a má ho rádo. Já ho mám taky ráda. Tak Takže, je, jsem paní Jano, to nebyl můj návrh na uh, prezidenta, to byl, to, to, to byl návrh Petra Hampla má na to právo, on si to myslí. Já hmm. jsem právě proto říkal, že mě by se líbil Josef skála, protože ano. ho znám hodně dlouho z našich pořadů, naši posluchači vědí, že to je moudrý, vzdělaný a opravdu skvěle vybavený člověk. Ovšem, vzhledem k tomu, že je členem KSČM, tak to je v současné době tak velký handicap, že bych to neviděl reálně. Ale kdyby do té kandidatury šel, tak Josef Skála by můj hlas dostal. To vám můžu říct, já, protože se vážím. Já si myslím, že by se dostal určitě do druhého kola. A já v současnosti skutečně nevidím jinou osobu. Věděla bych o jedné osobě, ale ta, tý se přisuzuje něco, co, co není pravda, naopak je to žena, já ji považuji za statečnou ženu, bojovala s těmi hajzlíky v televizi v roce asi 2000, kdy tam se nastěhovali v těch spacích pytlech eh, Ježiš, dneska mi vypadávají jména. Já ten, vím, tam byl no. pan Ruml a ty No, ano, no, ano, no ano, přesně. Ano. Ten novinář Jan Urbana. Mm -hmm. A kde jaký šmejt tam byl? A ta žena, o který mluvím, paní Bobošíková, Božíková, je za prvé vlastenka a jestli na ní dají nějakou špínu, že, že snad něco sebrala nebo já nevím... Prostě je vůči ní dost velký odpor, ale to svědčí právě o tom, že by těm hajidlícům vadila. Pani, paní ano, A? my sídlíme kousek odkladna. A kousek A? odkladna jsou lidice. A paní Bobošíková se dostala ne úplně kalým způsobem do čelatého toho lidického spolku. Máme známé lidi z Kladna, kteří jsou osobní známě, kteří nám říkají, jak to tam je, jak to tam vypadá. A můžu vám říct, že není to vůbec nic pěkného, protože to se zase neví, tohleto. Ale vím o tom, že se snažila paní Bobošíková, už si na to pozvala televizi, když mělo valnou hromadu nebo, nebo grémiu, nebo jak to nazývali čeští bojovníci za svobodu, tak už chtěla rozpoutat odvolání předsedy pana vodičky a chtěla být zvolena sama. A už tam byla televize. A já mám očitého světka, který, když vyšla, u toho byl, když vyšla ven, tak těm televizákům říkala, nic se netočí, nikam se nejede, oni ho zase zvolili a nezvolili mě. To zase třeba nevíte vy. Nevím, to No právě, tak vám to říkám. Děkuju, no, Takže ale jinak já vás, já, vás, já vás, váš názor jako neberu, každý má právo si ho vyjádřit, ale souhlasím s vámi, že Josef Skála by byl skvělým prezidentem, řekl bych takového opravdu intelektuálského, a zároveň razantního řešení nebo způsobu, ale osobně se dovnívám, že by šanci neměl. Nicméně by ho musel taky někdo navrhnout, anebo by musel sehnat těch 50 tisíc podpisů. Budu se s ním o tom bavit, to vám mohu slíbit. No. Pane, pane redaktore, já si myslím, já co takhle vím z okolí, tak lidi, kteří se moc nezajímají o politiku, tak tohle pána znají, pana skálu, a je jim sympatický. A i když je v KSČM. Mě to nevadí, protože ne. jako, uh, musíme posuzovat, co za nimi zůstalo, co udělali. A porovnávat to se současností, a když vidíme tu současnost, tak to je skutečně hanebná. Samozřejmě, že mě mrzí, že KSČM podpořili tu půjčku, mm -hmm. že proti byl pouze ten klub SPD. To je, to je jako špatný výsledek. No ale zase se říkám, nejsou všichni stejní v tom KSČM. Jsou tam i lidi, který mají trošku charakteru a stálo by za to prostě je prosazovat. Protože, jestli se něco má změnit, tak se musí vyměnit ty hajzlíkové za trošku slušnější lidi a potom ještě lepší lidi. Ono to nejde rychle, jde to pomalu, ale jiná cesta není. je to tak, máte Protože pravdu. A... Kalašníkov nemáme no. nikdo. No. A na druhou stranu, máte i pravdu, že i v KSČM je hodně lidí, kteří jsou se současným směřováním nespokojení a chtěli by změnu. Ovšem, bude to, na podzim budou mít sjezd, volební sjezd. Bude záležet na tom, zdali těch, těch poctivých a slušných je víc, než těch, kteří teď držej ty pašalíky. Bohužel jsou ve vedení té strany a to je vždycky těžký soupeř. Uvidíme, jak to dopadne. No. Tak děkuji, pane Kapal. přeji vám hezký odpoledne posluchačům taky a hodně zdaru ve vaší práci. Děkuji. Děkujeme, nashledanou. nashledanou. Tak ano, to vy, to, to, o tom prezidentu já s Josefem Skálou o tom budu hovořit určitě, protože by se mi taky líbilo. Tak a jdeme na SMSky. Doufám, že. Ahoj, Vladimírku, já si myslím, že vhodný kandidát na prezidenta je pan Ovčáček. Toho znají všichni. Zdravím všechny. Ehm, nevím, kdo mi to píše. Já se nedomnívám, že pan Ovčáček by byl dobrý prezident. Ehm, znají ho všichni, to je pravda, ale já se domnívám, že pan Ovčáček je příliš mladý. Na prezidenta musí být člověk vyzrálý. Skutečně vyzrálý a lete, lety zmoudřelý. To znamená moudré, takovéto odpovídající stáří. Protože ti mladí lidé, a pan Ovčáček je stál mladý ještě, tak oni mají spoustu jiných zájmů, které ty starší, moudří už nemají. Takže asi takhle bych to vzal. Nicméně uvidíme, já jsem zvědav. To samé musím říct o tom, že spousta lidí píše Marek Eben. Jo, jo, tak Radka, ahoj Radko. Já na služebním telefonu nemám ty adresy z jmény, takže já bez podpisu nevím. Takže zdravím Radko. Tak jdeme dál. Dobrý den, můžete objasnit, o co jde u poslankyně Hidové, Milan? Pane Milane, já už jsem o tom hovořil a já nevím, o co tam jde. Mám, mám samozřejmě takové podezření, ale to podezření bych rád prokonzultoval s někým odpovědným. Proto jsem jí volal, abych si s ní dneska, abych si s ní domluvil eventuálně termín na pořad rádiu, pokud bych chtěla a měla odvahu ke mně přijít. To je jedna věc. A za druhé budu se zítra se snažit spojit s někým s vedení Ústeckého kraje, protože si myslím, že problém je tam, v tom kraji, odkud paní Hyďhová zešla. No a ve středu tady je od, od 20. hodiny, hodiny Tomio Kamura, tak se ho taky na to budu ptát a uvidíme, co nám na to Tomio řekne. Pane Milane, nic víc o tom nevím, já jsem se to dozvěděl dneska a můžu vám říct, že mě to dost překvapilo, protože já jsem si domníval, že paní Hyďhová je člověk z poněkud. Vyššími morálními kvalitami. Já nemám totiž rád lidi, kteří se dostanou přes jeden politický směr, názor, program, chcete-li, na určitou funkci, a potom kvůli osobním anebo nenaplněným ambicím přelezu někam, kde ten program volební je naprosto opačný. Naprosto opačný. Takže. Rád bych se s o tom s paní Hyťovou popovídal, ale abych byl upřímný, já se nedomnívám, že by se, že by se, se mnou chtěla bavit. Tak jsou tady ještě nějaké zprávy. Tak dobrý den. Zajímalo by mě, jak se bude stavět k odchodu paní Hyťové klub Poslanecký klub SPD píše posluchač Pavel. Pane Pavle, to se dozvíme ve středu, já se na to budu ptát pana Okamury, protože si domnívám, že ze strany SPD paní Hidhová dostala, myslím, v poslanecké sněmovně prostoru, kolik potřebovala. Takže tam zřejmě bude něco. Něco v tom jejím kraji, tedy v ústevském kraji, a tam bych chtěl získat nějaké informace. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Co říkáte tomu, že by se naše vláda měla odsouhlasit Istanbulskou úmluvu? Je to svinstvo, a pokud mě teda informace neklamou, tak dneska se to mělo schvalovat, ale neschvalovalo se to, protože pan Babiš snad nebyl, takže. Já jsem nikde nečetl, že by zase dala vláda. Pokud ano, tak se rád nechám poučit. Ale už před časem to dvakrát odmítla poslanecká sněmovna, teda istambulskou úmluvu slovenská. A paní prezidentka Čaputová to chce dát opět po třetí na, na jednací stůl. Zřejmě se řídí zásadou, tak dlouho budu tlouct paličkou volá do hlavy, až padne a udělá to, co chci já. Takže to bude prodávat tak dlouho, až z únavy nebo ze zastrašování toho souhlasí. Potěšilo mě, že to odmítli Poláci, no a o tom, že to odmítli Maďaři, víme. Takže já jsem zvědavý. Teď jsem čet právě od pana Ovčáčka včera převčírem na Facebooku vyjádření, že Istambulská umlova je v podstatě zbytečná, že to máme všechno obsaženo v našich zákonech, až na ty svinstva, které jsou tam schované. Za v podstatě jsou tam schovaná svinstva legalizace emigrantů. Jo, takže těch, těch ne emigrantů, kteří sem utíkají třeba z, z východu a z Ukrajiny, ale těch z Afriky a z Blízkého východu tak věřím, že i kdyby ta vláda, které vůbec nevěřím, to odsouhlasila, tak jsem přesvědčen o tom, že snad to nepodepíše prezident Zeman. Snad ne. A bez jeho podpisu je to neplatné. Takže asi takhle. Tak já se podívám tady, jestli jsou, jestli jsou uh, nějaké... Tak tady mám docela zajímavé video o tom, díky konďovi. Uh, O tom, jaký je demografický vývoj v Evropě v posledních letech. Vážení přátelé, já jsem četl dneska v diskuzi o tom, že jak odchází paní Hidhová, tak jo, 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 samozřejmě, Evropa, bílá Evropa vymírá a přibývá barevných. Ano, to je jasný. Bez podpory tadyční porodnosti domácího obyvatelstva jsme ztraceni protože tady víme, kolik jenom narostly tady u nás Romové, kteří nemusí pracovat a dostávají od, od nízkého věku podporu a docela si, docela si žijou dobře a aniž by někdy aniž by někdy v životě pracovali jednu jedinou hodinu, takže musí tady být, musí tady být opravdu podpora taliční české rodiny. Tak, já tady mám další sms -ku. Dobrý den, pane kapole. Také souhlasím s paní Janou na pana Skálu. Má charakter, přehled a velice dobré vyjadřování. Eh, paní Tereza Hyďhová mě velmi zklamala. Včera večer na ČT24 byla masírka, abychom měli pocit, že pan Donald Trump nemá šanci při znovu zvolení, píše Iva. Ale paní Ivo... Eh, já jsem zase dostal, dostal e-mail ze Spojených států od našich posluchačů, kteří od dvou posluchačů, respektive jedné posluchačky, jednoho posluchače, nezávisle na sebe, které mi tyto maily mi říkali, že to je naprosto stejná situace, jako byla před čtyřmi lety. I před čtyřmi lety všichni dávali jasnou favoritku a vítězku voleb Hillary Clintonovou, a nakonec jsme to viděli naší televizi, jak byly, dokonce to už naše televize ohlásila vítězství Clintonové, a pak byly kyselé ksikty na ČT, když museli říci, že Clintonová prezidentka nebude. Takže eh, Donald Trump to má velice těžké, protože celý ten BLM, tedy eh, Black Lives Matter a podobné další eh, rasistické, a otrokářské akce, tak uh, oni říkají, že protiotrokářské, tak uh, ty Donaldu Trumpovi ubírají. Ubírají proto, že nekoná razantně. Klasický, podle sociologu, klasický typ voliče Donalda Trumpa je bílý heterosexuální úspěšný muž uh, okolo 40 let. A tito lidé by velice, podle mého názoru, prosím, nejsem politolog a můžu se mýlit, je to můj soukromý osobní názor, a tito lidé by velice uvítali, si myslím, kdyby se proti těm bouřícím a zabíjejícím a drancujícím tlupám těch zešílených černochů a těch antifáků, včetně těch bílých, kteří zatím jsou demokrati, tak kdyby proti těmto razantně zasáhl, tak si myslím, že by získal mnohem více sympatií, než když takhle bude lavírovat. Druhá věc, která škodí Donaldu Trumpovi, je koronavir. Já jsem osobně přesvědčen o tom, a já už jako jsem zpočátku tvrdil, že to není žádná legrace, tak si na tom stojím, ten koronavir není žádná legrace. Ale sevinstvo je, že nám o něm lžou. Lžou nám naši, lžou nám Evropané, lžou nám Američané. Mám informace o tom, že dokonce v Americe, ve Spojených státech, když zemře starší člověk, třeba na rakovinu, tak se jako, jako příčina musí ujít COVID, uvést COVID. Jo? To jsem dostal taky takový mail. To je jedna věc. Dneska jsem četl, že se dělají se statistikami strašné čachry. Najednou, podle pana Vojtěcha Adama, nebo Adama Vojtěcha, já teďka nevím, jak se jmenuje, tak Vojtěch Adam, jako je Ken, mu říkají, to si pamatuju víc, tak najednou rázem zmizelo 1775 Nakažených lidí. Najednou se tam neobjevili den ze dne. Rozumíte, oni nás nám lžou. Oni nás potřebují mít ve strachu. Oni potřebují, abychom se báli se sejít, abychom báli udělat nějaké akce. Já jsem dokonce obávám, eh, zdali bude povolena z hygienických a zdravotních eh, důvodů 15. srpna ta akce. Příčovek, I když to je na veřejném venkovním místě, budeme tam muset mít určitě roušky, protože tam bude víc jak 500 lidí. A toto je přesně to, čeho já se obávám, a obával jsem se o začátku, že díky koronaviru, který byl záměrně vypuštěn, tak díky tomu se snaží jak Evropané, tak Američané, protože nikde jinde o tom nevím že by se snažili takhle deptat lidi, tak, no a taky se jim to tam Brazílii rozjíždí moc, tak to vidím jako nástroj k dalšímu zotročení lidstva, lidí a snížení jeho osobní svobody. A o to jim asi jde. A co se týče těch statistik, tak tam, prosím vás, se může papír se všecko. Já mám v úmyslu tento týden se spojit s paní doktorkou Pekovou a domluvit si pořád na příští týden, že tento týden je plný a to musím líst vždycky také dopředu, kvůli tomu, aby měli hosté čas. A chtěl bych se jí ptát na její názory, protože ona tvrdila, že ta druhá vlna by nemusela přijít a já si teď myslím, že žádná první vlna ještě neskončila, protože teď se to uvolnilo. Lidi jezdějí do míst, kde se koronavir šíří jako stepní požár, jak to řekl ministr zdravotnictví Chorvatska. No a ty samozřejmě si to tam nakazejí a přivezou to domů a tady se to šíří. Další věc se divím, a to nejenom kvůli koronaviru, ale vůbec kvůli politické strategii České republiky, že dovoluje prodávat české podniky firmám, které si tam potom dovážejí pracovníky mimo Českou republiku, i když to je umístěné v České republice, třeba firma, firma tady na tom Karvinsku, ty doli, tam si vozí Poláky a jiné firmy si vozí dokonce Rumuny, Mongoli a tyhle ty, no protože jsou mnohem lacinější než naši, naši dělníci, naši pracující a takový to, taková to státní politika je cestou do pekel. Takže Možná, že kvůli tomu se nezakázal ten příhraniční styk a takovéhle věci. Zkrátka ten koronavir mně se nelíbí, že z nás dělají blbce. Tak. Mám tady další SMSku, tak se na ní podíváme. Poslanci chtějí odstoupit od istambulské smlouvy, ke které Poláci v roce 2015 přistoupili. Teď ji odmítli, prosím, poslanci Poláci, v 20. roce 2015 jsme ní přistoupili. Teďka jsem četl, že ji prezident Duda odmítá. Takže uvidíme, jak to tam bude. Každopádně ji stoprocentně odmítli Slováci, a Slováci a Maďaři. Tak, takže je dneska dobrý den. Dnes říkal v TV, že paní Hyďová nepracovala pro svůj kraj, proto ji nedali na volitelné místo. Proto asi odešla. Můj názor asi jí jde jen o kariéru a ne o program. Božena z Karlových vár. Paní Boženko, já tyhle tu informaci mám taky. Ale nechtěl jsem to pustit do Eteru do té doby, než to budu mít ověřené. Já to vím taky. Že dokonce ona tam se dělají na kandidátky krajské volby. A ona ve své namyšlenosti požadovala první místo a tam s ní nejsou spokojeni. Tam to ne ne nehraje to tam už dlouhou dobu. Dokonce se mi ozvali z Ústeckého kraje, eh, ti z SPD, eh, před časem, když, to, když tam byla ta první, eh, první s paní Hidhovou A já jsem nechtěl eh, o tom hovořit, protože v té době paní Hyďhová stále ještě byla aspoň ve, ve sněmovně v SPD, ale o tom, že s touto paní nebo slečnou, já nevím, jsou dlouhodobé problémy, to je mi taky jasné. Takže uvidíme. Já to zkusím, já to zkusím se s ní spojit, ale abych se vám přiznal, nevěřím, že by ke mně do pořadu šla. Protože ten můj pořad s generálem Braškem si pouštěli na klubu SPD a nevím, jestli by měla odvahu přijít, protože já bych jí samozřejmě dával pro ní nepříjemné otázky. To je celkem logické. Tak. Ano, tady mi píšou, píše. Eh... To. Jo, to mi píše Sonička. Poláci chtějí odstoupit od Istámovů. Takhle. Ano, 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 to je pravda. Poláci chtějí odstoupit od Istanbulské smlouvy, ke které eh, přistoupili v roce 15, to bylo ještě za té socialistické vlády. A já jsem právě četl vyjádření Andřeje Dudy, eh, který se proti Istanbulské smlouvě tvrdě postavil a má podporu ve sněmovně. Takže ano, je to tak to při, oni tam to v podstatě odsouhlasili ten ještě ten socialistický parlament. No a od té doby taky jsou strašlivě, strašlivě celá Evropská unie proti Polákům. Na druhou stranu Poláci, protože vyzískali z těch eurobondů mnohem a mnohem více peněz než ostatní, tak nebyli proti ním, nebyli proti tomu. Proti těm eurobondům nejvíc nadávalo Rakousko, Holandsko a taky si vybojovali, vybojovali lepší peníze. Nicméně náš Andrej Babiš ohlašoval vítězoslavně úspěch a přitom jsme dostali na hlavu eh, max, nejméně, nejméně eh, snad ze všech. Takže to byla totální prohra naší diplomacie tam, ale především, především další svázání České republiky s Evropskou uní, která z nás chce ze všech menších států udělat gubernie. Tomu se brání Poláci, protože mají hegemonistické choutky, oni je měli vždycky, takže oni by chtěli být tou středovýchodoevropskou um, melmocí, mocností, proto ta averze vůči Ruské federaci. A takže ti jsou proti Evropské unii, ale proti tomuto nevetovali to, protože z toho vydělali. Jediný, kdo jsme na tom prodělali, jsme byli my. Protože my a myslím, že ještě po Balský státy taky, ale to si nejsem jistý. To by nám řekl spíš Oskar Krejčí, který to pesivě sleduje. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Nemáte Pane Kapale, obavy, že vám hamáček zruší nám, pardon, nám zruší hamáček 12. září sraz svobodného rádia. Víte, já jsem o tom včera hovořil s kamarádem a naším posluchačem Pepou Žižkou, dětským lékařem z České Budějovice. On má ty též obavy a já se na to dívám fatalisticky. Já se snažím změnit věci, které změnit mohu. A nesnažím se změnit věci, které změnit nemohu, a taky se tím netrápím. Samozřejmě jsem byl naštvaný, protože vás všechny rád vidím, že nám koronavir a hamáček zabránili to květnové setkání. A chci věřit a věřit budu do poslední chvíle že nám Hamáček a podobní Melody Boys z vlády, že nám to, to, setkání 12. září nezruší. A pokud by nám ho zrušili, no tak se s tím nedá nic dělat. Ale hrozně by mě to štvalo a mrzelo. Máme to zařízené, máme všechno vyjednané a hostům říkám, aby, se mi, aby k nám, pokud možno přijeli, je tam problém v tom, že 12. září se koná od do 9. hodiny, do 13. hodiny seminář, tradiční seminář v Litoměřicích, takže spousta hostů, které jsem zval, budou na tom semináři vystupovat, ale například Petr Hampl nebo Radim Valenčík a ti mi byli, že když to skončí opravdu v jednu hodinu, takže z, toho, z těch litoměříste na tu velkou dobrou hodinka jízdy, tak že by dorazili později, ale že by přece jenom dorazili. Takže já věřím, že to klapne. Ale o tom, co se bude dít, tak to vůbec nemáme ponětí, protože eh, Hamáček už teď prohlašuje, že Adam Vojtěch, nebo Vojtěch Adam, takže, já teď nevím, jak se tenhle Ken jmenuje, takže nezvládá tu chytrou karanténu a že to chce pod sebe, že to chce dát Metnarovi na obranu, anebo by rád si navléknul zase červenou mikinu jako, jako, horská služba, nebo, nebo ten, záchranář na moři, jak, se, jak byl ten seriál, měl červené plavky, tak on měl červenou mikinu, ale obávám se, že se bude snažit především znemožnit podzimní volby. Protože moc dobře ví, že v těchto podzimních volbách, které jsou takovým lakmusovým papírkem pozdějších voleb parlamentních, takže ČSSD tahá za kratší konec pilky. Takže se bude zřejmě snažit, co bude moci to buď oddálit, zrušit, anebo nějakým způsobem narušit. Dobrý den, pane kapale, já jsem vám to psal před půl rokem, že Tereza Hýhová míří do trikolory a že tohle informaci vynesla AE News, její stranická kolegyně Elvira Hánová z Komutova. Kvůli žádlivosti. S pozdravem Vlastimil já pane Vlastimile si na to pamatuju že jste mi to psal že tuhle informaci ano tam taky vím o tom že tam se bojovalo mezi dvěma dámami Elvírou Hánovou a Terezou Hýhovou, ale rozumný chlap se do ženské války nemíchá podívejte se jak dopad stírat takže bych rád slyšel vyjádření a to uslyšíme ve středu Tomě a Okamory ale především bych chtěl se domluvit s vedením Ústeckého kraje, protože tam jsou ty informace relevantní a samozřejmě bych chtěl slyšet paní Hyďhovou. A protože tady máme, tak já zkusím ještě jednou paní Hyďhovou zavolat. Uvidíme, jestli mi to tentokrát sebere. Tak už by to měl začít vyzvánět. Tak, slyšíte sami, že vyzvání telefon? Volám, volám. Kdyby se jí telefon netrhl, tak by to bylo obsazené, ale protože to obsazené není, tak je vidět, že to paní Tereza Hyďhová nechce ten telefon vzít. A já se obávám, i když to budu zkoušet každý den tento týden, tak se obávám, že to asi neveme. Takže budeme muset sehnat informace, informace právě z toho severu z ústeckého kraje. Tak, teďka se podíváme ještě na jednu... Jo, tady mám další dotaz. Dobrý večer. Kdy opět budou u vás v rádiu biskupové byzantského patriarchátu? Už jsem je tam dlouho neslyšel. Ano, musím se s nimi domluvit, mám v plánu taky na příští týden. Bychom mohli udělat nějaký pořad, protože mi páni biskupové posílali materiály k nastudování nějaké, takže bychom se o tom mohli popovídat. Takže ta odpověď je, budu se s, nima, s nimi domlouvat. Domlouvat na příštím týdnu. Tak tady mám, tady mám, co bude říkat na nějaké interferony Marek Obertel, to znamená dneska, tak tady je, je článek o nějaké vakcíně proti COVID-19 a že je, že tam existuje účinná látka a nikdo o tom nemluví. A napsal to na, na byl to článek na badateli, ale tady píše, píše náš posluchač, že by stejně tu vakcínu nechtěl kvůli přídavným jedům. Tam je hliní, krtuť, aspartam a různě mrtvá embrya a jiné. Budu se ho na to tedy ptát, protože já se totiž obávám jedné věci. Já věřím lidem, kteří jsou odborníci, a nejrad dělám konspirační teorie. A paní doktorka Peková, kterou taky hodlám oslovit, na příští pátek bych ji rád měl, protože ona ve všední den nemá čas, jedině v pátek říkala, že se utrhne od práce. Tak ona říkala, že ten koronavír tak rychle mutuje, že prakticky na to nebude možná vytvořit účinná látka. A že ona sama by se teda očkovat nenechala. Já taky ne. Já se nenechám očkovat ani proti chřipce, protože oni sice ti vědci mají, já nevím, 14% předpovědí, že ve 14% ten příští kmen, že by byla proti tomu, dělají tu, tu akci proti chřipce, ale 14% je podle mého příliš málo, takže se nechám očkovat chřipkou, která už byla, a dostanu chřipku i přes očkování. Která tady teprve přijde, takže to je naprosto nesmysl. Takže samozřejmě budeme, budeme, budu se paní doktorky na to ptát, a budu se ptát i na to, na rádku pana potlukovníka Obertela, dneska od 19. Ale nevím, jestli to o tom něco bude vědět, protože on jako záchranář je strašlivě vytížený, ale jezdí i právě s tím koronavirem, tak o tom se taky budeme bavit. Tak další peně zase tady o tom koronavir nás koronavir nás opravdu zajímá, hodně se o tom mluví a dokonce jsme dostali jeden mail, proč ho prosazujeme, proč pro něj o něm pořád hovoříme a proč ve zprávách čteme všechny tyhle ty čísla. Ten člověk zřejmě vůbec nechápal, co nám to napsal. E, funkci zpravodajství. spravodajství. E, Seně Zikundová ve svých zprávách tam čte čísla, tak jak je dostane, tak jak je má k dispozici. A toť vše. A to není žádná propagace, žádná negativní. To jsou pouze čísla, která vydávají zdravotnické organizace. A každý si musí udělat ten obrázek sám. A komentovat se to může potom v, něče, v nějakých pořadech jiných, které jsou hodné, ale ne ve zprávách. Tam se to nekomentuje. Takže já nevím, proč bychom to měli pro, propagovat. A já si myslím, že je důležité, abychom věděli, jak to vypadá. Protože já jsem dneska mi přišel na YouTube jako novinka lidé, kteří ve Spojených státech a ve světě, ty herci a tyhle celebrity, Zemřeli na COVID, a ku podivu tam byli lidé i mladí, a zemřeli na COVID, takže ono to tak jednoduché onemocnění nebude. No a tady další věc, jsem slyšel názor, že, a k tomu se taky chci vyjádřit, že ten COVID by zabíjí starší lidi a že aspoň bude. Více peněz pro ty mladé, kteří tomu společnosti něco dávají. Víte, tohle ty názory já to vidím jako nacistické názory. Protože nacisté přeci jako první začali likvidovat duševně a tělesně nemocné lidi. Jako první. Protože tvrdil, tvrdila nacistická ideologie, že lidé, kteří společnosti nedají vůbec nic, naopak jsou pro ní velkou zátěží, takže jsou zbyteční, jejich životy jsou naprosto bezcené a začaly je likvidovat. A něco podobného cítím z těch názorů některých těch mladých, některých těch mladých, kteří tvrdí o tom, o důchodcích a o starších lidech totéž. A já jsem čet krásný článek, bylo to takovou formou spíš povídky, kde ten starý děda tomu vnukovi říkal, že nebejt dědy a jeho otce, tedy starých lidí, takže by neměl video, internet, chytrý telefon, neměl by nic, protože ta mladá generace to všechno dostala zásluhou práce nás, té starší generace. Nemluvím teď o jednotlivcích, o generaci, protože Chytré telefony, internet a další vynálezy elektronické to všechno bylo vynalézáno před 30-40 lety, a teď už jenom zdokonalováno. A to vynalezli ty dnešní stařečci nebo starší pánové. Takže toto by si ti mladí měli uvědomit. A co z bude po nich? Co budují ti mladí dnes? To je ta otázka. Takže přesně tak, tady v podstatě se, ano, tady, to je, tady, ten článek je, napsali to nějaký mladý, Anička Mezgerová a Petr Doubravský. Ježíš, Maria, já to přečtu. Je to krátké. Dlouhé měsíce se my mladí snažíme vyburcovat veřejnost a zastavit pomalé vraždění naší planety. Teď se planeta sama ozvala a my vidíme, že jsme měli pravdu. Zastavit výrobu, omezit spotřebu, plítvání, omezit pohyb lidí, to všechno jde a vidíme, jak úžasně prospěšné pro planetu to je. V Číně se poprvé za mnoho let dá dýchat, vzduch se čistil. Koronavirus je přirozeným obraným mechanismem země a musíme jen pokorně přijmout to, co přináší. Je morálním mementem, že zabíjí zejména staré lidi, tedy příslušníky generace, která zemi zasadila ty nejvážnější skoro smrtelné rány a je to pro tuto generaci možnost vykoupit a v souladu s přírodou odejít, nechat koronavirus vykonat nad sebou spravedlivý trest. My mladí milujeme svoje babičky a svoje dědy. Jsme však připraveni snést tuto oběť ve jménu naší společné matky, tedy planety Země. Toužíme potom, aby se naši prarodiče a bude-li to nutné i naši rodiče stali obětmi spravedlivé koronavirové pandémie. Tak Slyšíte ten fašismus? Oni chtějí vykonat spravedlivý trest. Za co? Za co, prosím pěkně? Já se obávám o budoucnost planety Země. Jestliže se takovéto lidé dostanou k moci, tak to bude s námi, myslím, se Zemí, planetou Zemí, že to bude špatné. Tak další tady mám mail, že o tom, jak Tomiovi e, zablokovali Facebook a YouTube kanál. Ono se to dalo čekat, protože paní Jourová přeci jasně řekla, že dá na zamezení, šíření těch ne, pro ně ne, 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 nevhodných e, výdejí, takže dala 5,1 miliardy korun přepoštu na naše peníze. No a Pan Janda si musí taky svý peníze zasloužit. A co se týče YouTube nebo Google, tedy, nebo jak se to jmenuje, ten, ten Facebooku, tak to jsou soukromé společnosti, ale podnikající na území našeho státu a měli by se řídit, na území našeho státu našimi zákony. Protože pokud by se neměli řídit našimi zákony, tak by tady neměli podnikat a vydělávat peníze nehledě na to, že z těch peněz, které tam ty firmy platí, co by na reklamu, tak oni tady u nás neplatí, nedávají vůbec žádné daně, vůbec nic. To zkrátka z té republiky odplouvá bez jedné koruny užitku pro naši republiku. Takže Tady bylo se to dalo čekat, že budou přitvrzovat. A tady píše náš posluchač Libor, že dle jeho názoru toto je zkouška, to, že zrušili Tomio Okamorovi YouTube profil. Co na to řeknou ovčané? A pokud budou pouze mlčet, tak se kola tohoto neřádstva budou dostáčet rychleji a rychleji. Má pravdu, pan Libor. Jsem zvědav, zda někdo z dementního bloku a hlavně kalousek bude hřímat za řečnickým pultem ve sněmovně, když místo předsedovi parlamentu České republiky znemožňovat prezentovat názory. Je to právě o to horší, vážení přátelé, ano. Již se mi to zajídá, na diskuzích mi mažou příspěvky a podotýkám, že nejsou vulgární, ale jsou jiné, než by si přál mainstream. Pane Kapal, nemůžete ve vašem rádiu vyzvat posluchače, ať se ozvou komu byl smazán příspěvek. Osobně jsem schopen doložit, co ti oslové smazali a takovému jednomu jejich pochlebovači, náprstkovi, nemažou ani vulgarizmy. Určité indicie mi napovídají, že tenhle neřád je jedním z cenzorů na TV seznam, anebo tam má v této funkci kámoše. On je zjevný fanda Kalouska a Kódla. Myslíte si, že by nešlo upravit vysílací schéma tak, aby okamora mohl cirka 8-10 minut využít na vašem rádiu? Obávám se, že tenhle akt je načasován tak, aby SPD nemohla agitovat. On si to vlastně může vyřešit, že bude vysílat jménem některých svých poslanců, to by také šlo. A nebo by s ním jakoby vedli rozhovor. z přání hezkého večera posluchač Libor. Pane Libore, my jsme dávali každý večer, pokud to bylo na tom, na tom YouTube nebo Facebooku, tak jsme ty jeho každodenní promluvy vysílali, abychom to šířili i my. Ale toto, já mu to budu ve středu navrhovat, že mi nám může každý den posílat namluvenýho něco a my mu to tam vždycky hned po konci hlavního vysílání, to znamená po deváté hodině, tak mu těch 10-15 minut věnujeme, aby, tom, aby mohl na sobodném rádiu tohleto, tohleto, říkat. A další, tady jsem měl sms na tu jsem zapomněl, to se omlouvám, kde mi posluchač psal, proč poslanci SPD, když jsou různě na takových akcích, nepropagují sobodné rádio tím, že kdyby to propagovali, tak by těch posluchačů Svobodného rádia, kterých je, kterých je už takhle dost, ale že by jich ještě přibylo. A tím pádem, že by v podstatě mohli promlouvat k většímu poštu lidí. I tohle to, za tento názor děkuju, já už jsem to tomiovi říkal, tak mu to ještě jednou zopakuju, že by to ti politici měli různě prezentovat. A pane Libore, ten nápad s tím, že by na Soborném rádiu bylo by to bez toho videa, tak ono to je úplně jedno, jestli tam koukáte na Tomy a Okamoru, jak sedí u stolu a čte tam, anebo jestli to slyšíte jenom v rádiu, tak je to úplně jedno, tam se jedná o obsah. Já mu to navrhnu a není vyloučeno, že se to bude, že se to bude realizovat. Díky moc. Tak se podíváme, jestli mi nepřišla sms -ka. Nepřišla, tak já se podívám tady další, co se týče, co se týče koronaviru. Eh, tady paní primářka, já teďka nevím, jak se jmenuje, tady která to byla. Jo, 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 jo. Ž, no, že, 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 se vytvoří imunita. Ovšem já se obávám, že se ta imunita nevytvoří, stejně jako se nevytvoří imunita na chřipku. Takže tenhle ten doporučení primářky, nevím, tady není napsaný které primářky, takže to ani číst nebudu. Ale koronavirus byl přirovnáván těmi popírači k chřipce. Já bych řekl, že to je horší. Já jsem viděl snímek. Rozsahal, máme tady telefonát, tak to vím, telefonát. Tak ztište si rádio a můžeme hovořit. Dobrý odpoledne. Je dobrý den, Dobrý den, pane Kapal, to je posluchač Jaroslav eh, To si vás, já, vy takhle jste, mluvíte o těch, co s mají ty pořádky. To si vás, já už jsem dlouho neslyšel toho pana Vítek, nebo tak nějak se jmenuje, z Německa. Rád bych slyšel od něho nějaké informace. Počkejte, myslíte, ne Vítek, ten se jmenuje Zdeněk Chytra. No, tak Zdeněk, Zdeněk, no. No, no, no. Já, už no. Jsem já vás poslouchám krok každý den. No, protože, protože neměl čas ale uslyšíte Aha. ho v pátek. Tento pátek. Tak, jo, tak, tak moc děkuji, nezlobte si, že ne, se volali. <laughs> a jinak, když se podíváte na naše stránky rádio, tak tam máte pořad na celý tý, program na celý týden. Dobře. Dobře. Takže tam je, ale jinak z děneky teda tady bude v pátek. Tak děkuji. Já jsem já rád, že, teda, že, že ho budete mět ve vysílání. Tak děkuji a Naschledanou. Na Děkuju. Děkuji. Tak, tady mi volali zrovna dva posluchači, takže ten druhý posluchač může zavolat, já ho vemu, máme posledních pět minut, ale teď mi přišla sms tak se není. A tak tady je telefonát. Tak dobré odpoledne, můžeme hovořit. Já vás zdravím, pane Vladimír, telefonu Bucky Leoš. Já chci reagovat na to posluchače Libora, který a já se připojuji k tomu, je to velice skvělý nápad s tím odvysíláním v té Slobodné rádi o ty příspěvky Tomu o kamory. To, a Okamory. A kolem toho všeho. Je to velice dobrý nápad a podporuju to taky. Děkujem. Tak my jsme to vysílali, vždycky jsme to přebírali z toho, z toho YouTube a vysílali jsme to, ale teď, když to tam není, tak on to vysílá na nějakých svých různých kanálech, kde to ty lidi špatně hledají, včetně mě. Takže mu no. to navrhnu, že by mi to mohl každý den posílat, nebo Martinovi Dukátovi, a Martin by to tam každý den zařadil. A já si myslím, že to je dobrý nápad, který měl Skvěr. Libor. Ano, Ano, skvělý přímo. Je tak to jo. přímo skvělý nápad, a, a přeju všem posluchačům a vám ve studiu rádi, a hezký večer. Tak jo, díky, díjte se, naschle. naschle. Tak. Takže vemu teď tu sms -ku. Dobrý večer, pane Kapale. Tak jsem kouknul na tu slečnu Hyťovou. To je, zdá se, politické mládě. To je taková ta nová generace s přehnaným sebevědomím a žádnými zkušenostmi. Soudím, že pan Klaus je neudělal junior, že pan Klaus junior neudělal moc dobrý obchod za to kopky, jak se jim také, myslím, říká. Pan Okamura nemusí zoufat, ale mandát by by složit měla. Zdravím, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, já jsem toho názoru, že by se musel prostl, protlačit zákon. Ten zákon by měl být takový, že je mile, z poslanec opustí stranu nebo hnutí, za kterou byl zvolen, za jejíž program byl zvolen, za jejíž program mu dali voliči důvěru, a jakmile tuto stranu hmm, opustí, měl by automaticky ztrácet mandát a měli by tam přijít náhradníci, kteří jsou v každé straně. Ovšem, ono to má i druhou stranu, protože nic není jednoznačné. A to, že ti poslanci, kterým jde jenom o prachy většině z nich, a tady u těch mladých, já jsem v vůči politikům v takhle vysokých funkcích, tak jsem obezřetný, tak ty, tito politici by tam byli v té straně, anebo hnutí, ale záměrně by škodili, ale nevystoupili by, záměrně by škodili. A je potom diskutabilní, zdali by ten zákon mohl znít tak, že když je někdo vyloučen, že přijde o mandát. Protože tak by si e, ty poslanci, kteří se snaží prosadit vlastní názor, tak by si ti předsedové těch stran s nimi tímto způsobem mohli vyřizovat účty a v podstatě by ti poslanci byli rukojmými. Jak nebudeš poslouchat, tak ti vyloučíme a ztratíš mandát. Proto by ten zákon musel být opravdu propracován tak do detailu, aby postihl jenom tyhle ty zlatokopky a zlatokopy a přeběhlíky, ale nepostihl, ne, nedal by do ruky těm předsedům těch, těch stranických organizací pič, e, kterými by je mohl vydírat. To je velice obtížné velice obtížné. A co se týče morálky, tak o tom si nedělám vůbec žádné iluze. Tak poslední sms mu. Dobrý den, pane Kapal. Ten článek o spravedlivé oběti pandemie, jejíž oběti mají být starší lidé, je hoax. Je to snaha zdiskretizovat hnutí středoškoláků Fridays for Future. Zdroj Deník N z 30. Sr. 2020. Upřímně, kdo trochu zná verbální stín, styl různých kampaní, tomu je jasné, že ty zvážd, žvásty o spravedlivé odplatě jsou stejné nesmyslné jako lži o tom, že piráti chtějí starým lidem odebírat volební právo nebo řidičské průkazy. Mainstreamy alternativa jsou v tomto podobné, píše Vladimír Kostka Praha. A teď si, pane Vladimíre Kostko z Prahy, představte, že mám informace, že pan poslanec nějaký z Pirátů toto mluvil dokonce na mikrofon. Takže to takový house zase asi nebude. Ale můžete si myslet, pane Kostko, co chcete. Tak teď ještě máme čas na jednu otázku. Dobrý den, četla jsem, že se bude psát černý s velkým Če a bílý s malým B. Díky Jitka z východních Čech. Ano, svět se zbláznil tak dalece, že už se to agentura IP, nebo která to řekla, že to takhle bude dělat. Jo, prosím vás, je to opačný efekt. Namísto, aby se ty ty rasy s nějakým způsobem zbližovaly, tak to vůči mezi nimi bude jenom zasevat větší a větší nenávist. Teď je to všechno uměle dělané tohleto, protože je potřeba dostat svět do chaosu, do občanských válek, do toho, aby nefungovalo nic a potom přijde blahodárný nový světový řád a řekne, já udělám mávnutím kozelnýho proutku pořádek a vy budete naši otroci a lidi jim budou tleskat stejně tak, jako jsou lidi, kteří tleskají tomu, co se tady na nás řítí z Evropské unie. Jsou lidi, kteří tomu tleskají a tak Ludmila Hudcová píše, že si Tomio založil na YouTube nový účet. Ano, to jsem taky čet, že si to chystá založit. Otázka je, jak dlouho mu to vydrží. Tak, vážení přátelé, já se s vámi teď už musím rozloučit, protože se budu muset spojit s panem doktorem Markem Obertelem. Takže já teď předám vysílání druhému studiu. A on mi to předá zase až v 19 hodin. Takže si pustíme zatím nějakou písničku. A já to během ní předám tomu druhému studiu, abych se odpojil, protože jinak byste slyšeli, jak se domlouváme po Skypu. A to by nebylo to pravé ořechové. Takže tu písničku.